Stroganov je vynikající jídlo a především se dělá z hovězího masa. Ale z kuřecího masa to je taky pěkná dobrůdka. Tak přátelé, pojďme na to. Příprava tohoto vynikajícího pokrmu je pěkná rychlovka. Zabere přibližně 30 minut a dneska vařím 4 porce. A jako první připravím maso. Dneska vařím z kuřecích prsou, ale můžete to klidně udělat i z kuřecích stehen. A z masa odstraním žíly a blány, ty prostě v jídle nechci. Maso rozkrojím na slabší plátky a z plátků nakrájím nudličky. Ovšem, ještě předtím, než jsem se pustil do masa, tak jsem zapl sporák, řekněme tak na osmičku, na devítku, protože dneska budeme restovat při větších teplotách a na pánev jsem dal 2 lžičky rostlinného oleje. Dneska vařím vynikající kuřecí stroganov. Ahoj, já jsem Kubíček a můžeme jít na to, tedy mysli na vaření. Jo, a dej mi like a zapni si odběr. Nakrájené maso na nudličky ochutím. Ochutím ho solí a pepřem. Vždycky to je lepší ochutit to maso předem, ještě než se dá na pánvičku, protože chuť soli a masa zůstane v tom mase. Prostě to je chutnější. A samozřejmě sůl a pepř do masa pořádně zapracuji. Maso mám připravené, pánev rozpálenou, takže maso dám na pánev restovat. Zase klasika, do titulku píšu smažit, ale ve skutečnosti restuji. Je to prostě kvůli překladu. Maso na pánvi rovnoměrně rozprostřu a nechám ho restovat, řekněme tak minutku, dvě z jedné strany, aby se na mase vytvořila krásná zlatá ploška. A teprve po tomto čase ho začnu míchat, tímto maso vlastně zůstane šťavnatější. Celkově ho restuju přibližně 5 minut. Po 5 minutách maso stáhnu z pánve. Stroganov bez žampionů by nebyl stroganov. Takže žampiony očistím a nakrájím je přibližně na 0,5 cm tlusté plátky. Tak výborně, žampiony už mám nakrájené a přidám je na pánev. A zase pánvičku mám zahřátou, řekněme tak na osmičku, na devítku. Žampiony z prutka zarestuju. Po chvilce restování žampiony krásně začínají zvládnout. To je přesně ono, to je ta barva. Pokud se uvaření budete nudit, tak si potrénujte obracečku, ale dneska ji potřebovat nebudete. Plotinku stáhnu na sedmičku a přidám do základu máslo a následně nakrájenou cibuli, kterou nakrájím na malé kostičky, takže ji jednou naříznu. Cibulku chvilku restujte, řekněme tak 2-3 minutky a do jídla, do základu, přidejte sladkou papriku. Sladkou papriku taky chviličku zarestujte, ale moc dlouho ji tam netrapte. Ovšem důležité je, abyste to hezky promíchali, aby paprika obalila hezky žampiony a cibuli. Do klasického stroganova se dává rajský protlak, ale já tu chuť oživím čerstvým rajčetem. Slabší povahy vyříznou díru po stopce a rajče nastrouhám. Prostě chci se zbavit slupky z rajčete. Druhá možnost je rajče spařit a oloupat. Do základu dále přidám žici rajského protlaku a jednu malou lžičku hořtice. A zase základ pořádně promíchám, aby se ty chutě a ty jednotlivé suroviny hezky propojily. A další nezbytnou surovinou do stroganova jsou kyselé okurky, které nakrájím na 0,5 měsíčky.
Kyselé okurky jsem v základu promíchal a přileju půl litru vody. No a jdeme ochucovat. Vlastně dá se říct, že moc toho tam dávat nemusím. Dávám tam jednu lžičku tymiánu, čtvrtku lžičky pepře a chili. Chili samozřejmě není povinné, vůbec to nevadí, když to tam nedáte, ale zase na druhou stranu chili pálí trošku jakoby jinak než černý pepř, respektive já tam dávám pepř 4 barev a ty dvě chuti se krásně doplňují. A samozřejmě nezapomenu na sůl. Já tam dávám jednu lžičku soli. Samozřejmě každý solí jinak. Tohle k jednomu jídlu mě někdo napsal do komentáře, že hodně solím. Zase druhý člověk napsal, že solím málo. Tak prosím, solte tak, jak vám to vyhovuje. Já vám to nechci předepisovat. Základ nechám chviličku provařit a připravím si zakysanou smetanu, kterou zaleju 2 deci vody a lžicí mouky. Pořádně to rozmíchám. Když to takhle neuděláte, tak riskujete to, že se vám v jídle udělají hrudky. A to nikdo nechce. Omáčku pořádně zamíchám a mouku nechávám provařit 15 minut, aby ztratila moučnou chuť. Do titulku píšu 10 minut vařit, potom přidám maso a 5 minut vařím s masem, aby se to maso prohřálo. Tady narážím na diskuzi s jednou paní, kdy ona zhruba tak 10-minutové video měla zhlídnuté za 1 minutu, protože prostě proklikávala. A samozřejmě tím, jak to video proklikala, tak jí uteklo spousta důležitých věcí, které jsem v tom receptu říkal. Nicméně nezapomněla dolů do komentáře napsat, že mouka se musí provářet 10 minut a já ji vlastně provářím jenom 5 minut. Ale vůbec jí nezajímalo, že v tom videu jsem to asi tak 2x vysvětloval a když si počítáte časy 10 plus 5, tak to je 15 minut. No, prostě občas to mám těžký, ale nechci si stěžovat. Spíš vám chci poděkovat za komentáře, které mi píšete dolů pod video. A během té doby, co provážíme mouku, tak můžeme si připravit přílohu. Mně se ke stroganovu perfektně hodí hranolky. Samozřejmě hodí se k tomu i rýže, brambory, možná i knedlíky. To nechám na vás, protože každý má jinou chuť. Hranolky miluju, ale musím se vám k něčemu přiznat. Vlastně domácí hranolky jsem dělal tak asi po 30 letech. Poprvé jsem je dělal, když jsem mamince pomáhal v kuchyni. To mohla být tak, já nevím, 2., 3. třída. Samozřejmě začínal jsem na krájení brambor. A protože se hranolky vždycky dělaly pro celou rodinu, tak se jich dělaly tuny. A co je důležité na těch domácích hranolkách, je to, že oni mají takovou krásně bramborovou chuť, která se z kupovaných hranolek úplně vytratila. To si tak říkám, že nikdy musím natočit video na to, jak se připravují domácí hranolky, protože mě opravdu fakt hodně chutnají, ale to bude jiné video. Důležitá věc je, než hranolky dáte do rozpáleného oleje, tak je pořádně osušte, jinak si doma vyrobíte velký prskací ohňostroj. A sporák při smažení hranolků mějte zapnutý na 9. Opravdu to chce dělat hodně sprutka. A hranolky zásadně solte až na konci, když je vytáhnete z pánvičky, protože jinak budou pouštět vodu a zase vám to bude více prskat. Tak jo, hranolky mám hotové, do základu vrátím maso a nechám ho chviličku prohřát. No a máme hotovo. Já vypínám sporák, balím kameru a zasínám světla. Jdu servírovat. No a co říct si na závěr, že jídlo se mě opravdu povedlo. K té chuti, ta chuť je taková čistá. Je to díky tomu, že jsem tam vlastně nedal moc druhů koření a vlastně nedal jsem tam vývar ani sojovou omáčku. Prostě jde bez tady těch dvou surovin taky vařit a jde dobře. Kdybych tam dal sojovku nebo vývar, tak ta chuť by mi přišla taková plnější, nebyla by taková krásně čistá. Ono samozřejmě nikde není dáno, že plnější chuť je lepší než čistější chuť a zase obráceně. To je prostě jakoby individuální. A špatně se to strašně jakoby ty chutě vysvětlují. Ale rozhodně doporučuji tento recept vyzkoušet, protože je fakt lahodný.
Přátelé, dejte mi like a zapněte si odběr. Do komentářů napište něco hezkého, třeba co jste měli dneska k obědu. A nebo pokud jídlo budete vařit podle tohoto receptu, tak napište, zda se vám povedlo a zda vám chutnalo. Přátelé, já se s vámi loučím, přeju vám dobrou chuť a hezký den. Někdy jindy zase uvaření, na které se dnes už zase hodně těším.